Páteční utkání proti Bílým tygrům z Liberce vyšlo hokejistům Zlína parádně, když si hned v první třetině vytvořili dvoubrankový náskok. Gólman Horčička navíc nedovolil hostům sítit ani jediný gól. Okal tak 3 minuty před koncem pečetil vítězství Zlína nad Libercem v poměru 3-0. Stejný obraz se divákům naskytl i v nedělním utkání s Celkem Litvínova. Domácí měli raketový nástup a v 9. minutě vedli po brankách Balaštíka a Veselého už 2-0. Hosté sice stačili do konce třetiny snížit hýblem, to ale bylo z jejich strany vše. My se trápíme, jeli jsme do Zlína, chtěli jsme hrát co nejdýl 0-0, což jste viděli, kdo jste byl na hokeji, že se to moc dlouho nepodařilo. Hrozná individuální chyba, 1-0, ale pak jsme druhý gol z přesilovky, pak jsme dali kontaktní gol na 2-1, myslím, že jsme nehráli špatně. Měli jsme i takový jako skoro šance, to jindy nebýváme v tom zápase, ale máme velmi velký problémy s obranou, se stavou v obraně. Máme hodně obránců zraněných. Zlín byl po celé utkání lepším celkem a prim v jeho řadách hrála především první útočná řada s Balaštíkem, Leškou a Veselým. Ta si dokázala vytvořit celou řadu dobrých střeleckých příležitostí a hosté z Litvínova měli s jejím nástupem na led velké problémy. Ve druhé třetině se domácí dokázali prosadit jen jednou, když se Melanovského střela odrazila od zadního mantinelu a překvapila gólmana Francouze, který si ji nešťastně srazil do vlastní branky. Tak chtěl jsem to dávat jakoby před bránu a že to tam spadlo, tak to už je náhoda. Také třetí třetina probíhala v režii domácího celku, který se po čtvrté dokázal prosadit ve 47. minutě, kdy Veselý ideálně předložil puk Balaštíkovi a pro toho už nebyl problém zakončit do odkryté branky. Zlín tak po velmi dobrém výkonu porazil Litvínov 4-1. 2 branky zapsal Balaštík a po jedné přidali Veselý a Melanovský. Samozřejmě jsem rád, že jsem těma 2 brankama přispěl k vítězství mužstva, potěší to. A pro nás velice důležité vítězství, jak v pátek, tak to dnešní 6 bodů ze 2 zápasů domácích, tak jsme si to představovali. Nejlepším hráčem domácího celku byl v utkání s Litvínovem vyhlášen mozek první řady Beranů Petr Leška. Myslím, že jsme dneska hráli celkem dobře, že jsme to měli pod kontrolou, i když musím říct, že Litvínov tam měl taky pár šancí, že to nevzdávali, ale myslím si, že jsme byli lepší, že jsme líp bruslili a celkem jsme to kontrolovali. Teď jsme hráli hodně z obrany, což se nám podařilo, si myslím, a když byla možnost, tak zatlačit na ty mladé obránce a myslím, že tyto 2 věci jsme dneska splnili a proto jsme vyhráli.